Tak já se na noční straně Deimáru a koukám, že tady někdo v Urse jezdí okolo. Tamhle je nějaký člověk, co těží, tak se na ně poletíme podívat. Tady je. Na té noční straně je to trošku zajímavější než ta denní strana. Sedí tam? Jo, sedí. Vysunuje rameno. Fajn. No, teďka vlastně už těží jenom ten, kdo má prospektora koupenýho. Teoreticky já bych mohl katle se rozmělnit za ty storage body a dát si prospektora, ale ten katles je dobrý, že já s tím můžu dělat nějaký ty mise. Jinak ty mise teďka jsou docela občas rozsekaný, přiletíte tam a ono to třeba vám neukáže nějaký ten cíl ty mise. Co zkusím, já se tady přistanu. Bum. Dobrý. Málo jsem si to rozmlátil. Tak jo, dobrý. Budu se podívat ven, jak tady bude těžit. Někde okolo by se měla pohybovat ještě ta Ursa. Loď si radši zavřu. Pak by měl těžit. A už je tady. Chat. No, trošku se to seká. Ale nevidím teda těžící paprsek. Slyším, že těží, ale nevidím. A tady je ten šutrák. No ale blbý je teda, že není vidět ten laser. Nebo jestli přestal těžit. No, tady je vidět pěkný rozdíl velikostí. V tom prospektoru to vždycky vypadá, že je to malý šutr. No, to je docela velký. To je pěkná scenérie. Bum. Aha, takže asi bouchnu šutr a je po mně. Ježišmarja. No a teďka zkusím, jestli to půjde, abych se vrátil na stejnou lokaci. Takže nepůjde. Tak to je blbé. No
nic. Neměl jsem líst moc blízko, no. Jak vidíte, těžba je pro zúčastněného pozorovatele nebezpečná. Tak já si dám střih.